Dobrý den, naši milí posluchači. My vás zdravíme u květnového daňového podcastu. Jako vždycky je tady se mnou můj milý kolega Ondra Štědrý. Ondro, ahoj. Uh, ahoj, dobrý den. A témat dneska máme hodně. A jsou to témata různorodá. Určitě vás bude zajímat, jak to vypadá se daňovými slevami na podporu Ukrajině, jak to vlastně vyvíjí se ta silniční daň. Časté dotazy od našich klientů jsou, jestli budou mimořádné odpisy majetku pro rok 2022 a spoustu dalších novinek. Začneme tou Ukrajinou, tak kolik si můžeme odpočítat. Dobrý den. Já bych možná dneska ten, nebo název toho podcastu bych nazval Osvobozujeme, vracíme, promíme. Ano, chcete zaplatit no, daně? Ne. Přesně tak, ano, protože opravdu teda těch slev a osvobození se teď vyrojilo hodně. Takže jedna oblast jsou slevy teda týkající se války na Ukrajině. V Senátu je teda návrh zákona o opatřeních v oblasti daní právě souvisejících s tím konfliktem na Ukrajině. Dneska by se měl projednávat ten zákon v Senátu. A co má přinést? Tak má přinést možnost daňový uznatelnosti nebo možnost teda snížit základ daně o dary, které budou poskytnutý teda na obranu Ukrajiny. A hlavně ta změna je v tom, že ty dary můžou být poskytnutý přímo Ukrajině jako státu právnickým, fyzickým osobám s místem a, nebo bydlištěm teda na území Ukrajiny, což standardně není možné, protože jaksi očitatelný dary jsou jenom pro, pro, buď osoby teda v Čechách nebo v Evropské v unii a nebo v Evropském hospodářském prostoru. Takže tohle je docela významný rozšíření. Dál tahle ta novela přináší možnost teda odečítat si dary až do výše 30% základu daně, tak jak to bylo i v loni, takže to je taky velká změna. Další vlastně osvobození to bude přímo pro Ukrajince, pokud tady někdo bude zaměstnávat nebo zaměstnává ukrajinský zaměstnance. A poskytuje mu, tomu zaměstnanci poskytuje zdarma ubytování, tak to ubytování u toho zaměstnance je osvobozené. Jinak standardně je to do třeba půl tisíc měsíčně, a ještě jsou tam nějaké podmínky, takže tady to bude, tady to bude teda osvobozené pro toho ukrajinského zaměstnance. A docela teda zajímavá změna je, že nepeněžní dary. Který budou poskytovaný Ukrajině, tak přímo budou moc být jako daňovým nákladem, že jo? protože to není standardní. Standardně dar je vždycky nedaňový, musí se v něj zvýšit výsledek hospodaření, a pak, když vyjde nějaký základ daně, tak při splnění podmínek si můžeme snižovat. Jo? A tady teda, pokud bude podmínkou, teda je, že ten. Poplatník, nebo ten podnikatel bude vykazovat jako kladný základ daně, nebude to moc se dostávat ho do ztráty, ale bude se to moc rovnou dát jako daňový náklad. Jo. Takže i v situaci, že by to bylo víc než 30% základu daně. Ano, tam žádný osvobození není, nebo pardon, omezení. tam žádný omezení omezení není, no, takže ano. Mm -hmm. Přesně tak. Takž, a ta silniční hm. daň. Vlastně, my teďka máme zrušený zálohy, ano. ale hodně veřejnosti laický si to zaměňuje s tím, že je jako zrušena silniční daň. Takže teď jsme v situaci, že jsou zrušeny zálohy a silniční daň bude zrušena. Tak počítá se s tím, ano, ale zatím není zrušená jako taková silnička pro, pro letošní rok, ano. Ale a zálohy jsou. Zálohy jsou zrušený. Ano. a to zrušení té silniční daně by se týkalo tedy těch auto do 12 tun. Přesně tak, auto 12 tun a u aut na 12 tun by snad měly být nějaký nižší, nižší sazby teda než, než aktuálně. Jo. Tak. A jenom ještě se skočím k autům taky, i když to nesouvisí a přímo teďka s tou silniční daní. A já jsem zaregistrovala vlastně v tom materiálu, co si posílal, že teďka vlastně zaměstnavatelé zdaňují to 1% z ceny pořízení toho vozidla, včetně DPH, tomu zaměstnanci, který vlastně to vozidlo využívá jakoby k soukromým účelům. A to 1% je docela dost peněz. To, no. A teďka je teda snížení pro určitý typ vozidel Anno. a už to platí, bude platit. Ano, přesně tak, platí to a je je to pro vozidla, které splňují teda normy Euro 5, Euro 6 a tam teda je snížený tohle, tahle částka, která se musí jak si, připočítávat do základu daně zaměstnance na půl procenta. Mm -hmm. takže, takže, jak si... Bude to výhodnější? Je to sleva, je, je to 50%. je <laughs> to 50% sleva, přesně tak. V souvislosti s tím ještě teda, že je zkrácení odpisů na nabíječky a na volboxy, který slouží teda k dobění elektromobilů, tak z 10 na 5 let. Takže to je taky. Mm, jo, to, to, to je taky jako je zajímavý. Ano, přesně a, tak. a vlastně taky ten častý dotaz našich klientů, se týká těch mimořádných odpisů, mm. že vždycky jako nevědí, jestli s tím autem počkat, nepočkat. Mm. Takže ti, co počkali s nákupem nového auta na rok 2022, tak neprohloupili, protože jestli to chápu správně tak taky můžou použít? No pravděpodobně, jo, protože alespoň pokud vím, tak zatím novela v tomhle smyslu není, navrhla to už někdy v úrnu vláda, takže asi pravděpodobně se domnívám, že ty mimořádné odpisy teda budou i pro letošní rok, jo, ale jako oficiálně nevím o tom, že by byl někde jako návrh teda změny zákona, jo, ale říkám, předpokládám, že to asi bude. I pro letošek. No. Ty mimořádné odpisy samozřejmě jsou výhodný, protože že jo, u aut třeba tak se z pěti let zkrátí odpisování na dva roky. Jediná řek, nevýhoda je, že se nedají ty mimořádné odpisy přerušit. Takže pokud někdo, samozřejmě klienti někdy jako kalkulují s tím, že když se náhodou dostanou třeba do ztráty, tak je pro ně výhodnější přerušit odpisy. A protože ty odpisy, to přerušení není nějak časově limitovaný, že jo? když to ztráta se dá dopředu uplatnit jenom pět let, jo. Takže je lepší si přerušit daňový odpisy, no a to u těchhle těch mimořádných teda nejde, tam když se rozhodnu pro ně, tak už to musím prostě průběžně třeba u toho auta 24 měsíců prostě doodepsat. Jasně, jo, no. že budou mít tu ztrátu daňovou, nedá no. se jí teďka se no. ji nově můžou vzdát? Můžou se jí vzdát, přesně tak, ano. a kvůli tomu, aby se jim neprodlužovala kontrola, ale vlastně přesně ten zrychlený tak. odpis teda nemůžou takže přerušit, takže je potřeba s tím počítat ano. Jasně, rozumím. A jakou máme ještě další slevu daňovou, která se týká taky těch aut? Těch aut, ano. Je to snížení teda spotřební daně na PHM o korunu 50, má to platit teda od 1. června do 30. září. Snížení je o korunu 50, protože nám spotřebka vstupuje i do základu pro DPH, takže ta sleva bude koruna 80. Jenom pro zajímavost, jaké jsou sazby, tak spotřební daně na PHM na litr benzínu to aktuálně dělá 12 korun 84 halířů a u nafty je to 9 korun 95 halířů. Takže to se bude teda snižovat o korunu 50, tak uvidíme, jestli se to projeví na cenách, na cenách těch pohonejch hmot jako na nou, wenn sy nuwe pompe, nou A Ondro, pak tam máme ještě jakoby, k těm věcem, které se stahují, jako k těm autům to Pro... úroku to... uh, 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 z toho DPH. -čka. Ano, ano. Tam vlastně se to týká jenom nějaký skupiny firm, že jo, a firmy by měly sami aktivně žádat. Ano, přesně tak, určitě, ano. Pro, Promenou se úroky z neuhrazeného DPH -čka od února do srpna letošního roku dopravcům. Jo, ale s tím, že ta daň musí být nakonec uhrazená, DPH musí být uhrazený, to dlužný do konce října Letošního roku. Jo, jo, a tak. ten poplatník by si měl dát tu žádost? Měl by se dát, ano, přesně tak. Jasně, jasný. přesně tak. Jasný. A poslední věc ještě k těm autům. A vlastně to jsou ty zpětné leasingy, protože ty Aha. se asi nejčastěji týkají aut. Aha, ano. <laughs> Jak to teďka bude vypadat? A, ano, je na to nový koordinační výbor, který v podstatě řešil situaci, kdy teda podnikatel, podnikatel asi je to v situacích, kdy ten podnikatel možná si nakupuje něco buď specifického, nějaký zařízení, nebo třeba auto, takže si koupí přesně ten majetek, který potřebuje, ale z hlediska financování se domluví teda s leasingovou společností, to zboží na ní převede. A leasingová společnost mohou potom následně teda pronajíme zpátky. No a z pohledu DPH se řešila, a domnívám se, že i teď byla takováhle praxe, že se vlastně ty, ty dvě transakce považovaly z hlediska DPH za dodání zboží, jo. to znamená o toho podnikatele leasingovce a potom i ten nájem. Jo. A poměrně nedávno byl teda rozsudek Evropského soudního dvora Midibel, který vlastně byl uzavřený s tím, že v tomhle případě se teda o dodání zboží nejedná, protože, jak se tam chybí, ten prvek, jak si převodu práva nakládat jako vlastník s tím zbožím. Protože ta leasingovka v podstatě s tím zbožím nakládat nemůže jako vlastník, protože ona je prostě domluvená s tím podnikatelem, že to může pronajmout jenom jemu. Jo? No, takže, no a nakonec v tomhle duchu je uzavřený i ten koordinační výbor, který teda, jak si který okay. uzavřel, že se nejedná o dodání zboží, ale vlastně jenom o, ze strany leasingové společnosti o poskytnutí finanční služby, jako toho financování, osvobozený od DPH bez nároku na odpočet. No. Mm -hmm. Takže, Takže nebude docházet jako k prodeji toho majetku? Přesně tak, z, z toho podnikatele na no. leasingovku a potom vlastně z leasingovky, protože pokud to asi pravděpodobně uh, budou mít tyhle ty nájmy charakter finančního leasingu, jo, protože předpokládám jako speciálně v případech, kdy to bude nějaký specializovaný zřízení, který by třeba ta leasingová společnost někomu jinému jak se nepronajala, takže, takže, tam bude minimálně obce anebo povinnost toho nájemce odkoupit teda po skončení leasingu, takže to má charakter finančního leasingu a z pohledu DPH se vlastně jedná o jako dodání zboží, teda standardně, jo, by se jednalo o dodání zboží. Boží, tak no, ale jak si tenhle ten koordinační výbor celou tuhletu transakci, teda posuzuje jenom jako službu a finanční službu, teda osvobozenou bez nároku na odpočet. Jo? Takže tam ty jako převody zboží prostě se nebudou realizovat. Mm -hmm, Jasně, jasný, jasný, rozumím. A ještě než se vrhneme na uh, kryptoměny a judikátorové mm -hmm. okénko, uh, tak tady máme ještě jednu tu změnu, která se týká obcí o, a odpadků. Ano, ano, myslím si, že to teda <coughs> asi se dotkne. Hodně, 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 jak se obcí, protože je to zase úplně nový koordinační výbor, vlastně, který, se, ano, který se týká zpracování odpadu. Jo, já jenom jestli bych toho trošičku popsat, že vlastně každý výrobce má povinnost podle zákona o odpadech nějakým způsobem teda zajistit zpětný odběr e, odpadů, teda který, který produkuje. E, na tohle to si uzavírají prostě smlouvy ty výrobci s autorizovanými obalovými společnostmi, a tyhle ty společnosti se zase uzavírají smlouvy s jednotlivými obcema, protože obce jsou vybavený, mají kontejnery na třídění odpadu a tak podobně, čili, čili minimálně třeba část té služby vlastně obce těmhle společnostem jak se poskytujou. U obcí, když trošku odbočím u obcí, je ta věc, že se jedná o tzv. veřejnoprávní subjekty z pohledu DPH a ty jsou takový jako dvojediný, protože pokud vystupují jako z pozici veřejný, veřej, veřejnoprávního subjektu nebo prostě vy, vy, vykonávají činnosti v oblasti veřejné zprávy to znamená, nefungují jako podnikatelé, ale ta, ta, obec právě může fungovat buď jako teda veřejnoprávní subjekt, anebo jako podnikatel, záleží podle jakého předpisu tu službu poskytuje. Tak pokud je to v té oblasti veřejné zprávy, tak se ty obce nebo vůbec veřejnoprávní subjekty nepovažují za osoby povinné k daně. To znamená, že veškeré ty činnosti vlastně nejsou vůbec předmětem DPH. A takhle se zatím teda nahlíželo na, i na tyhle ty služby související s odpadama. No a tenhle ten koordinák to právě docela zásadně mění, jo, protože říká, že v podstatě je to podnikatelská činnost. Jo. a takže tyhle ty služby, a je to odsouhlasený teda GFR, takže tyhle ty služby, které poskytují obce autorizované um, ovalovým společnostem, budou podlíhat DPH. Jo. bude tam teda snížená sazba, protože to je podle přílohy dvě zákon o DPH, ale budou to muset zdaňovat. No. Na druhou stranu snad určitá výhoda je, protože dosud teda, samozřejmě, pokud, jak si vykonávali činnost která není předmětem DPH, tak neměli nárok na odpočet, jo. takže tady u nějakých souvisejících plnění, nevím, když budou pořizovat třeba ty kontejnery nebo co nějakou přepravu možná smluvní a podobně, takže si budou moc teda uplatňovat nárok na odpočet. No. Takže to je docela docela taková zásadní novinka. No byl tam i návrh, že jestli by se se zavedením tady toho novýho jak přístupu, když to řeknu, nepočkalo, protože leto se očekává, že se zvýší limit teda pro DPH na 2 miliony korun. Přiznal si, že zatím nemám teda informace, od kdyby od kdyby to mělo nastat, ale předpokládám, že to prostě nastane. Jo? Protože, nás jsme si říkali minulé od roku 2025 je prostě už takhle nastavená směrnice, jo? že volitelně si budou moct členský státy nastavit ten limit, kolik tam má být asi 75 tisíc euro nebo tak nějak. Jo? Takže to prostě je od, od roku 2025, takže se dá předpokládat, že ty dva miliony budou tady podle Toška, a autor toho koordinačního výboru tam navrhoval, aby teda se přijal, přijali ten nový přístup, až teda budou, až, až bude ten nový limit, jo, aby třeba obce, který nebudou chtít spadnout do plácoství, to ale to GFR zamítlo. Prachný. prachy hned. Prachy chtějí hned, přesně tak. <laughs> přesně tak. no a prachy chtějí i skryptoměn. Prach, prachy chtí i skryptoměn, ale mě jenom, mě jenom, napadlo, protože je to poměrně, ano, teďka někdy je to měsíc, dva zpátky, vyšla docela obsáhlá informace, teda je vlastně první a dám že je docela dobrá, která vlastně řeší nebo schrnuje nakládání s kryptoměnama z pohledu daně z příjmu právnických, fyzických i z pohledu DPH. Takže ale mě napadlo, jestli bychom to případně ne, třeba neprobrali na příštím podcastu, protože z naší zkušenosti prostě těma kryptoměnama se zabývá zabývá teda docela hodně klientů takže bychom to možná mohli třeba případně ten podcast. Věnovat tomu celý věnovat, díl? Možná, jako to no, no. A jenom ještě Andro, mi řekni teďka, když vlastně ta finanční zpráva vydala nějaké ano. svoje stanovisko, ano, asi, na který se čeká už poměrně ano, dlouho. Ano, ano, ano. A je tam něco zásadního proti tomu, jak jsme byli teďka zvyklí, jenom jako ve zkratce probereme hmm. to v samostatném dílu. Ale jestli hmm. jestli se něco změnilo? No, takhle já bych neřekl, že se, že se něco změnilo, ale spíš se tam možná malinko potvrdilo to, co jsme si už třeba i malinko mysleli, že. V podstatě zatím je spíš tendence, to, když budeme bavit se teda o fyzických osobách, jo, tak považovat příjmy z nakládání teda s kryptoměnama, když to není těžba, ale s tou se prakticky nesetkáváme. Jo. Takže s tím obchodováním i třeba cený papíry, tak většinou, že se to považuje jako za ostatní příjmy, paragraf 10 a tak dále. Jo. A oni v té informaci teda píšou, že pokud to nakládání je soustavný, takže je to příjem ze samostatné činnosti. Jo. Rozdíl hlavní je teda v tom, že na ostatní příjmy se nevztahuje pojistný, když to na ty příjmy ze samostatní činnosti se pojistný vztahuje. Jo. Ono by tomu nahrávalo i to, že nevím, jak dlouho, rok, dva, je i v živnostenském zákoně doplněná nová živnost, je to živnost příloze číslo 81, která se týká nakládání s virtuálníma měnama. Jo. A není to, není to není tím myšlená těžba, ale je to prostě obchodování, směna, Možná vydávání a tak dále. Jo. Čili vlastně, že už i živnostenský zákon jako na to pamatuje jako na volnou, volnou živnost. Jo. Mm -hmm. No, čili, jako myslím si, že bude potřeba víc rozlišovat to, jestli někdo to fakt dělá jenom. Přiděl, že tam dal tam smě... Ano, prostě. dal tam peníze, udělá si tu a tam nějaký obchod, má vedle toho zaměstnání nebo pronájem nebo něco jiného. A někdo, kdo třeba žádný jiný příjmy nemá, je v tom úspěšný a opravdu se živí jenom tím obchodováním, tak tam bych to na tu samostatnou činnost viděl. No. Jasně, dobře, tak určitě uděláme ten samostatný okay. díl na ty kryptoměny a jsme v půlce a, tady teď jdeme na judikátorové okénko. Judikátorové okénko, které ale vlastně všech, máme tady tři příspěvky, které si všechny ale vlastně poskytla ty, jako, protože tě zaujaly. <laughs> Takže já jsem si, že, já jsem že jsou teda všechny velice, všechny si jsou velice zajímavý, dva z nich jsou to uh, judikáty nejvyššího správního soudu a jeden, ten poslední je judikát Evropského soudního dvora. Ten první má číslo 6 AFS 150 lomeno 2020, týkal se společnosti Elmont Group. A vlastně šlo tam o to, že ta společnost jaksi přijímala, přijímala reklamu. Společnost se zabývala nebo zabývá elektroinstalacemi. Ta reklama byla vysílána někde na fotbalovém stadioně a finanční úřad neuznal té společnosti vlastně nárok na odpočet DPH z toho důvodu, že prostě podezření, že se ta společnost účastnila podvodu na DPH. Tam šlo o to, že ta reklamní služba se přeprodávala v řetězci. První jako účastník toho v řetězce byl nevím, vlastník nebo nájemce těch displejů, těch ploch těch obrazovek prostě někde na tom, na tom fotbalovém stadionu a pak to šlo přes několik článků a nakonec teda to, tuhle tu službu přijal, přijal, ta společnost Elmont. No a oni teda vycházeli z toho jednak, že cena byla vyšší, potom třeba, že ten subjekt, který, jak který prodával tu reklamu, takže nebyl, nebyl neměl označení na svém sídle, neměl tam zvonek schránku, jako poskytoval ta reklamy, že teda neměl ani webové stránky. Dál, že si ta společnost vlastně neudělala nějaký průzkum poskytovatelů, poskytovatelů reklamních služeb, že by třeba to někde mohla dostat jako levnějc, že ta reklama byla, že ta reklama byla drahá, že, že v podstatě dosahovala jako ceny reklamních časů v televizi. No a tak podobně. No ale nakonec, takže výsledek ale tohohle toho, toho sporu byl, že jak krajský soud, tak nakonec v poslední instanci i nejvyšší správní soud vlastně tu společnost Elmont podrželi. A z toho důvodu, že uzavřeli, že vlastně ten finančák neprokázal tu účast na podvodu. Jo? Je to tak, že vlastně nárok na odpočet v podstatě se nedá jako odepřít a dá se odepřít jenom ve dvou případech a to je, že buď daňový subjekt nebo pláce nesplní hodně právní podmínky, to znamená, přijal jsem plnění, použil jsem ho na svůj biznis a přijal jsem ho od osoby povinných daně nebo v našich podmínkách od plátce. Jo? Tak a to oni sice tam nějaký trošku zmatečná zpráva, ale nakonec jako nespochybnili přijetí těch, těch služeb. Ale ten podvod, pokud má správce daně e, pocit, že se, že se ten daněj poplatník účastnil podvodu, tak mu to musí správce daně prokázat. No. A oni řekli, že to, že to finanční úřad neprokázal, jo, protože relativně logicky všechno ta společnost zdůvodnila. Jo. Ona třeba zdůvodnila to tak, že si nedělala nějaký srovnání, jo, ještě tam naráželi na to, že byla nejasná smlouva, že nebyly daný prostě dílky časů jako vysílací a frekvence a podobně. No a oni, jak se reagovali na to tak, že spolupracují už dlouhý roky, prostě, že tu reklamu dostali vždycky v té kvalitě, co potřebovali a, celkem na všechny otázky byli schopní odpovědět nějakým způsobem rozumně, takže nakonec to prostě uhájili a vyhráli to. Ale tady bych jako chtěl říct, že je to sice pozitivní pro plátce, nicméně je lepší určitě, nebo dá se doporučit, mít, mít víc, víc těch důkazů, mít třeba v pořádku ty smlouvy ve smyslu, že ty smlouvy prostě jsou konkrétní, jo, protože nakonec tady to, ta společnost vyhrála jenom tím, že to hnala k soudu. Každý asi třeba nechce po neúspěšné daňový kontrole pokračovat u soudu. Tak. Jasný, jasný, rozumím. tak, takže to je judikát, teda, který se týče té tý reklamy. Druhý judikát je také judikát Nejvyššího správního soudu, je to 10 AFS 179 z roku 2020, taky se týká DPH a týká se cestovní služby. Tam šlo o to, že německá agentura vlastně poskytovala nějaký německý společnost, je to známá společnost, která vyrábí a prodává zemědělskou techniku a tady v Čechách měli nějakou, nějakou reklamní nebo propagační akci, docela velikou, asi pro tři tisíce lidí a tahle ta německá agentura vlastně celou tu, celou tu, akci organizovala, takže součást bylo ubytování, program, já nevím, doprava, asi někam na pole, kde byla prostě vystavená nebo předváděla se, předváděla se ta zemědělská technika a podobně, takže takováhle komplexní služba a oni protože tady, protože tady jak si přijali plnění s tuzemskou DPH, tak si požádali o vrácení docela dost, bylo tam asi miliona DPH, o vratku týhletý český DPH. No a zprávce daně to odmítnul vrátit s tím, že v podstatě se jedná teda o cestovní službu, kde si není nárok buď na odpočet, pokud takhle, pokud ta cestovní služba je jak si v, v, nebo je z hlediska DPH posuzovaná ve zvláštním režimu, jo, který je v, v případě těch cestovních služeb ten poskytovatel povinen použít, pokud jedná se zákazníkem vlastním jménem. Což teda dospěli k tomu, že to byl tenhle ten případ, tak není nárok na, na, na odpočet ani na vrácení teda DPH v jiném členském státě u té cestovní služby. No, já se domnívám, že já se domnívám teda, že ten, že ten závěr je správný, protože jako cestovní služba je podle zákona o DPH prostě služba, kde je obsažený buď ubytování nebo přeprava, plus nějaká další služba a řekl bych, je to poskytnutý v rámci nějaký akce. Jo což tady prostě bylo splněný a není potřeba, aby jak si ten poskytovatel té cestovní služby byla vyloženě cestovní kancelář, jo, ale na základě tak nějaký judikatury, může to být třeba hotel, který prostě poskytuje ubytování a dovez si tam ty hosty a něco jim ještě k tomu poskytnul, tak to bylo, tak byl považovaný ten, ty hoteléři za vlastně poskytovatele cestovní služby, jo. Myslím si, že do tohohle toho spadá teda i ta německá agentura, která to jako, která to jako naplnila, Takže Doměl se, že je potřeba dávat si pozor, pokud se pořádají takovýhle nějaký akce, jo, který na první pohled není to nějaký čedok, zájezd prostě do, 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 do hurgády, ale může to být třeba nějaký team building, může to být takováhle propagační akce a už to prostě spadne do toho zvláštního režimu a jiný prostě... Jiný vlastně systém, jiný režim DPHčka. No. To mě právě teďka u toho jako napadá, že vlastně se to může do, vlastně dostat jako hodně firmám, právě v tom smyslu, že třeba pořádají nějaké akce pro své klienty, zajistím všechno možné takhle a že, jakoby, že i když je to firma, která prostě vyvíjí software, tak jako tadyhle na tu činnost by se vztahovala ta no. cestovní služba, nebo tady na tu akci. Je to přesně tak. Jo. My máme teda u nás v zákoně, byť asi možná trošku v rozporu se směrnicí, takový ustanovení že byť by ta služba poskytnutá naplňovala teda tu charakteristiku cestovní služby, kdy je ten poskytovatel povinný použít ten zvláštní režim, on nemůže si vybrat jako třeba u použitýho zboží, tam může použít normální režim nebo zvláštní režim, ten maržový, tady musí. Ale je tam ustanovení v paragrafu 89, který říká, že pokud já vlastně tu cestovní službu poskytnu jinému plátci, který není ale jako poskytovatelem cestovních služeb, takže ne nějaký jiný, jako když to řeknu, cestovce, a který ji použije pro svůj biznis, tak může uplatnit normální zdanění. Jo? Takže asi bychom mohli zkoumat, jestli jsme se nedostali, byť jako ten poskytovatel cestovní služby, jo? možná když by to bylo nějaký ten team building nebo tak, takže bychom se mohli dostat tady do toho systému, že bychom mohli i tak jako normálně zdanit. Ale podmínka je, že teda ten příjemce musí být plátce. Jo? Taky. Takže to je, to je tenhle ten judikát. No a pak tedy máme tady poslední judikát, to je judikát C333 20, je to judikát Evropského soudního dvora, který se týká teda stálí provozovny, je docela zajímavý, protože tady se řešilo, jestli vlastně může vzniknout DPHčková stálá provozovna z toho důvodu, že má to mateřská společnost nějakou ceřenou společnost v jedném členském státě. Tady, tady šlo teda o to, že to je německá společnost, která prodává farmaceutické výrobky, má teď si úplně jistý, jestli je teda dceřinou společnost, ale nicméně je to společnost ze skupiny v Rumunsku, která se zabývá marketingovými službami a, a podobně. A ona, ona s, touhletou, s touhletou rumunskou společností vlastně uzavřela smlouvu o poskytování marketingových služeb ta rumunská společnost to teda fakturovala ty německé společnosti podle základního pravidla, to znamená v reverse charge. No a přišel rumunský správce daně a usoudil, že vlastně to, že ta německá společnost e, může využívat služeb tady té rumunské společnosti, že má přístup vlastně k jejím zdrojům, to znamená k jejím zaměstnancům, k jejímu vybavení a podobně, takže jí tam vznikla stálá provozovna. No a protože se jako ty služby týkaly té tý stálé provozovny, tak místo plnění bylo v Rumunsku a ta, ta rumunská společnost měla teda uplatňovat rumunskou dáň a nikoliv teda to e, fakturovat v reverse charge. No a ten rozsudek se teda odvíjí tak, že jsem si myslel až do konce, že jak se dá ten Evropský soudní dvůr za pravdu tomu, tomu rumunskému finančnímu úřadu, že jim jako ta provozovna vznikla, ale oni nakonec uzavřeli, že nevznikla. A, toho z titulu, a to z toho titulu, že by vlastně, protože ta provozovna měla být ta dcera, jo, takže by vlastně ta provozovna poskytovala ty služby jako sama sobě, jo, že to je nesmyslno. Takže závěr je, že z toho titulu teda, uh, provozovna nevzniká. No. Tak. Ondro, já moc děkuji. My jsme tak rádi, taky. že jste poslouchali vlastně k dalšímu dílu našeho červnového podcastu. Jsme vás už pozvali, budeme mluvit o kryptoměnách a my vás srdečně zdravíme. Děkujeme, že jste poslouchali. Mějte se krásně. Ondro, děkuji. Taky. Hezký den. Nasled. Nasledanou. Nasledanou.